Dámy a pánové, nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, Miraj Navrátila. Navrátil, tak asi všichni víte, že to je velmi úspěšná kapela, která má plno zlatých slavíků a hitů roku a objevů roku a všechno, všechny ceny má plno fanoušků taky, protože ty písničky se líbějí, že jo? Slavíkám si jenom jednoho. Jo. Jo. Já rád říkám to takhle množně jo, díky, čisto, díky. Abych náhodou neubral někomu. Oni řeknete slavíkám, řeknou dva mám. A tady pro vás mám náš nový vinyl. My jsme totiž vydali desku teď. Pozor, dneska už nikdo nevydává jiný než vinily, ty prasečiny CDčkový už nikdo nedělá. Přesně tak, my to děláme teda. Tak děkuju moc krát, to je krásný. Vy děláte ještě CDčkový prasečiny? Já jsem zrovna volal manažerovi a ptal jsem se zhruba 5:1, vlastně ještě 5x víc furt CDček než těch vinylů. Takže ještě furt, jako lidi to nějak chtějí, i přesto, že podle mě nevím, kam to strkají. No tak to jsou to budou starý lidi ve starých autech, no. Protože dneska už na to nejsou otvory. Já třeba otvor na to mám. Aha, to jo. Jo. Teď jde o to, kde vy si to přehráváte. Do toho vám nic nejím. No, že bych si taky přehrával. Klidně se stavte. Takhle, chtěl jsem tady to půjčit? Prosím? Jestli to jde půjčit. To auto? Ne, ten otvor na to přehrává. No, ale prosím vás, ona má takový zvláštní název, Tomodachi. To je z japonštiny nebo co? Protože vy máte maminku Japonku, že jo? No. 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 S Okamurou nejste příbuzný. To někdo říká, ale nejsem, no. No tak to jste vyhrál, no. Tak ono Japonců není pár, že jo? Ne, ale Tomodachi je z japonštiny? To znamená japonský kámoši nebo přátelé a protože s kapelou slavíme teďkom 10 let. Vy už máte 10 let. Už máme 10, pane Kraus, no. A je to vlastně takové... Je to takové fajn období, teďkom prožíváme s klukama, tak... Měli jste kolik aren? O2, 2, 3? 3. 3, no. Tak vidíte, jak jste hned to... Vy byste měl říct 5, aby vám to... Abyste to skorigoval. No. No ne, to zlehčím, když dám 5 aren a tak to vypadá, že to moc. Ne, jako... Že to není problém, jako. Jo. Ne, tak o tom není pochyb. Hrajete, zpíváte pořád dál? Furt se snažíme, no. Jo, ale co mě strašně bere... A hodně, že vy jste začal lítat, jako. To mě taky bere. No a to mě bere hodně. Máme tady video, si to dáme, no to jako je na mě silný. Se podívejme. No já to miluju, ale jako... Já vím, jaký video tu máte. No takový, jak letíte poprvé v životě. Jo, to je... Takhle, musíme to vysvětlit, že jste si udělal zkoušky, že jo? A tady poprvé letíte. Víte co, to poprvé letíte ještě před těma zkouškama. Tady se lítá před zkouškama. Je to tak? Šišme to, aby se člověk bál podívat na oblohu, hele. Ne, ale tohle mě bere, to obdivuju. Já bych to hrozně chtěl, ale dost se bojím, jako. Klidně se zastavte v parku v Letňanech, vás vezu. Ne, já nechci vozit, já chtěl lítat sám. No, však já vám to půjčím. Je jako rozlučkovej let, jo. Ne, počkejte. Dobrý den. Tecna 28 po spuštění u hangáru, žádáme informace. Budou to okruhy. Budou to okruhy. Tecna 22 kilo, vodně i práha užívání 0,5, okruhy levé, Tecna 1024 a práha do 2000. Práha užívání 0,5, okruhy levé do 2000, Tecna 1024. Pojíždíme na vyčkávací dráhy 0,5, Oskar Kilo, Bravo India Kilo. A jdem na to. Tam jsem si všiml, že vy říkáte Big K na konci. Co to tam říkáte? To vlastně každé letadlo má volací značku, jak auta mají SPZky, tak tohle Oscar Kilo, Bravo India Kilo, jako OK Big. Jo, tak já jsem si myslel, že jste si to vymyslel. K jako kilo, že jste to řekl, aby bylo... Hele, teď už letíte tady, jo. No, to je kam letíte? Okruh. Prosek. Tohle je prosek. No. Jsem rád, že tam nebydlím, no. Když letíte před zkouškama. Ježiš, to si teď budu vždycky říkat, jestli to není nějaký Mirai. To je ten OK Big. No, ale tam mě baví potom. To je prcek, co? No, prcek, ale je to krásný, ne? No, krasavec. A jak dlouho jste se na to školil? Asi 22 hodin.
22 hodin jenom. Pak letíte, první solo. Ještě předtím musíte teda udělat zkoušky u úřadu civilního letectví jako z nějaké teorie. Z teorie. No, ale spíš základy. Ježišmarja. A pak už lítáte vlastně to solo, taky jako... No a teďko, hele, tady je ten vítr. Posad. Trošku to se mnou už plouchá, no. Vy tady říkáte, on ten vítr jako... Jste takovej znervoznělej trošku. Trošku mě to rozhodilo, on ten vítr jako... Ale tahle kamera dobrá, ne? To už vypadá líp. Hele, a to jste měl na křídlech, jo? To jsem na křídlech. Jo, mě trošku vzrušovalo, že už na první let jste si to dal, a pak jsem si říkal, tak on nemohl vědět, jestli bude další, že? Dívejte, a tady tahle dráha je teďkom zavřená, protože tam měli ten koncert i Rammstein, jo? Tam byli Rammstein, jo, jo. A ta pravá, to je teda strašný tankodrom, takže tam bych asi úplně neuměl přistát, takže... Jako hrbolatý? Hrbolatý, to by se ho nelíbilo. Já jsem letěl s jedním přítelem takhle, bylo to strašný. Začalo to tím, že on měl danej páčku akrobacie 1. A já, když jsem si tam se, tak jsem jí dal na nulu. A on říká, nedávej mi to na nulu, protože já budu dělat akrobacie, než budeme mít nulu, tak spadnem. A já říkám, my nebudeme dělat akrobacie. No, to bylo starý letadlo takový. Ne, ale mě to vzrušuje ohromně. A speciálně i to, že takhle si člověk může letět sám, můžete letět na zájezd. Já takhle, jako ten cíl byl, že bych takhle lítal jako na koncerty. No. Já bydlím napůl ve Frýdku, napůl v Praze, takže jako přelítávat si a ušetřit čas, protože třeba z Ostravy do Prahy tím... A ve Frýdku můžete přistát ledas kde, že jo? Tam je polí a polí. No, no. To je vlastně většina je na přistání tam. Ty myslíte, ale my tam máme letiště? Já o tom nepochybuji. No. Určitě, to nebude moc větší než bratislavský. Bratislavský letiště podle mě jako s asfaltovou plochou, to je větší. Jo, to bratislavský. Řekl bych, že... No, ale dáváte chvíli pozor a nenajdete ho. Přeletíte a jste ve Vídni. Ale, nepočkejte, ale tak to jde, ne, že byste letěl na zájezd. Teda, když to bude v městě, kde je přistání, no, tak vám stačí louka, ne? Jako piloti od nás často lítají do Zadaru, mi přijde do Chorvatska, to je zhruba 2,5 hoďky tím. Já nechci do Zadaru. Vy chcete tady po Česku? Tady, no. A já jsem u nás tam, co já jsem, to je ve Zbraslavicích, jsem se ptal, Košice, jo. Bratislava, oni, to jde? Takže kam, že chcete na výlet? No Košice, jste nikdy neslyšel, Košice třeba? Košice, Bratislava. No, to je exotika, že jo, co si budem, ale... Žilina. Jste tam měli teďkom koncert v Košicích. No, tak... To je super. Dneska se tam lítá přes Vídeň, že jo. Normálním letadlem. Tak jo. No. Normálně lidi tam jezdí autem, mě přijde, ale... Normální lidi tam jezdí autem? Normální lidi tam vlastně vůbec nejezdí. To jsou ty nomádi. No, tak... A měl jste tam už nějakou krizi? Jednou jsme měli takovou jako trošku krizi. Já jsem dělal teda jenom takového cestujícího spolu, možná trošku kopilota, ale spíš cestujícího. Řídila jedna jako slečna, zkušenější. A letěli jsme jakým letadlem Cirrus SR-20. To je jedno. No, to je výborný letadlo. Znáte to? No. Přesně, že znám letadlo. No, tak jsme letěli a nějak nám prostě chcípla baterka. To je ale blbý, no. Takže měřáky... Takže tam jsou taky jako displeje, takže ty displeje prostě vyply. Pak skoro jsme se neslyšeli, protože člověk, tam je bugr v tom letadle, že mluvíte přes mikrofon a vlastně no to přestalo trošku, to začalo přestávat fungovat. To bych rozkoustl ciankály v puse. Pak jsem nějak to vyvážení letadla, a to poslední, co fungovalo, byla vlastně jenom ta vrtule, která se točila, že? Zaplať pánbůh teda. Zaplať pánbůh. No, a nějak jsme nouzově teda přistávali v Moravské Třebové. Jo. Tam je a to přistávala ona, ta slečna? To přistávala ona a říkala, myslím, Jani, máš jeden pokus. Až v ten moment jsem vlastně pochopil... Kdo to říkal? No, ta pilotka. Jako sobě to říkal? Ano, sama sobě. Ježiš. Seděla a řekla, Jani, máš jeden... To řekla... Takhle, no. A rozkousci, Ankálie. Ježíš Maria. No, tak to jsem si říkal, že... A stýkáte se s ní ještě? Já už se s ní nepustím. Ne. S takhle krutejma lidma to nejde. Máš jeden pokus, ty bláho. To bylo ústý, no. A povedlo se teda, jak vidno? Povedlo se, pak jsem jel vlakem z České Třebové, takovým rychlíkem,
A seděl jsem tam někde u záchodu na schůdcích. No ale šťastný, ne? Kdo chce hodně, nemá nic. No, Rostomilý hajzlík vedle. No. Země prosím. Pod náma. No tak a... občas si zaletíte teda někam? Já teď lítám skoro furt, přijde mi, že co 2-3 dny někde. Jo. No, někde a kde pořád lítáte teda? No, jak jsem říkal, tak třeba tam do toho Frýdku. Jo. Do Ostravy spíš, tam je trošku delší runway. Ostravy mají asi 3,5 kilometru runway, to no. Skoro nikde nemají. No, a co když no... kolem proletí velký letadlo? Wow, takový to... Do Eisluc tady lítáš. No tomu se říká turbulence v úplavu. V úplavu, no. V úplavu, nevím proč, no. A prostě když jako na větším letišti třeba se stává, když startuji z toho Mošnova, tam lítají ty letadla někde do Chorvatska nebo někam prostě no. K moři a pak tam tím prckoletem já přijedu, tak oni říkají třeba, že 5 minut musím počkat, protože za tím velkým letadlem... Jsou ty víry, že? Tam jsou ty víry. Tam je ta turbulence a ono jako je, má to potenciál vlastně úplně otočit to letadlo, fakt, no. To by bylo neobyčejně ponižující. A možná bych řekl, že by vám to bylo i jedno pak už ve finále. No, ale představa, že se válím pod letadlem a jauva, tak to je hrozný pohled, že? No to jo. No ale tak, a vy se řadíte na tu runway, kde jsou lítají ty velký, jo? No jasný. Ježišmarja. Ježiš. To musí být odvázaný, když ty čekají za váma, dělej ty bzučáku. Oni letí na dovolenou a tam mirají, se chystá. Jsem tady připravený, mohou nahoru, dobře. A pak... ale si děláte prdel, ale... To... no dělám. Ale ono tak zhruba je. Je, proč jste přiletěli až za setmění? My chytli miraje tam. Na runway. No a ono mu to chcíplo, teď než to nastartoval. Ale vy nám tady zahrajete, že jo, na konci. Já vám zahraju ještě. Já jsem si, že pokecáme jako o hudbě a to byl kýl. Chcete říct něco o hudbě, jak to řekněte? Co jste chtěl říct o hudbě? Já jsem chtěl říct o hudbě, no. Že jsme vydali čtvrtou desku. To jste řekl na začátku, ještě jste ji ukazoval, no. Jo. To vystřihnem, dál. A ještě jsem chtěl říct... A ještě reklama. Jsem chtěl říct, ještě takovou, to mi řekli, že musím říct. No, tak to řekněte. Tak já to řeknu, jo. Ať víme, co my v létě jedeme letní turné, jmenuje se to Miraj Summerfest. A já tam budu míchat drinky a vařit burgery a bude to krásná akce. Tak se stavte, budu rád, budem tam mít koncert. Budem tam přehrávat tady tuhle novou desku. Vy jste říkal, že budete mít Miraj Fest. Miraj Summerfest. Miraj Summerfest. Je to řekněte dvakrát a budu mít splněno. Dobře, běhlo. Tohle půjde celý do háje, ale... Ne, ale vy říkáte, bude Miraj Summerfest a neřekl jste kde? No, ono to bude vlastně celkem všude, a to je 14 míst. Jako a tady jak Praze, všude? No tak jako, to tak stejně vystřihnete, ale dobře, bude tam... tak ať víme, co máme vystřihnout. Prahu... Ostrava, bude tam Liberec, Plzeň, Český Krumlov, Příbram, Most, ano. Bude tam Most. Most, paní, asi z Mostu. Jste Most. No a Slavkov, Brna, Olomouc. Všechno, je tady někdo? No, jako když hlásíte trať. Tady se lidi ptají. Dravičko, no, tak korunní pevnostka, stavte se. Se korunní pevnůstka? Co kdybyste byl z Olomouce, tak víte, tam je taková korunní pevnůstka. To patří k Olomouci. To je centrum, ne? Dá se říct, že to je vlastně centrum. Tam byste mohl přistát v Olomouci slavnostně. Na pevnůstce asi ne. Tam ne? A tímhle začne ten koncert. Čím? No tím přistáním. Že tam přistanete? Že by to možná šlo. Ona je celkem jako... Teď jsem řekl, že je krátká, ale jsem se tak zamyslel. Takže by to šlo... Tak ať vám tam vymlátějí nějaký baráky, ať máte bezpečí. A to uvidíte, jak z vás budou lidi nadšený potom. Tam je park, ne? Tak pár stromků seknout a... A to vy neumíte přistát mezi stromy, nebo co? No, to až budu mít... Přistanu a... Až budu mít těch 12 000 hodin, tak... A s váma, ježišmarja. No tak dobře. Jo? Tak tohle všechno vystřídím a bude to nádherný. Ten pořad je letecký, to jste nevěděl. Já jsem to nevěděl. To je pořád pro piloty. Ježišmarja, tak to jsem tu správně. No. Miraj Navrátil!
Vy máte. Jo, děkuju. Tak.